Čau, tohle je naše opět další video a bude to video o tom, že se nesmíme začít smát. Budeme se navzájem rozesmívat, jedna bude mít v puse limonádu a ta druhá ji bude se rozesmívat. Jestli se rozesměje, tak ta jedna to na ně vyprskne. Takže můžeme začít. A rozesmívá mě Lenka, jo? Koči. Koči. Vyšlo to. Momentíček. No, takže jdeme pokračovat. No, se vyzu. Moment. Ty si dá na sluníčko, ať mi to uschne. Tak. Nebo co ti mám říkat? OMG. Ježiši. Tak, pokračujeme. Počkejte. No, moment. Nasádím ochranné brýle. Kukadla připravená. A jdem na to. Ne, nestopuj to. Počkej. Moment. Takže můžeme... No tak mi neplivej na to. Neboj. Takže můžeme pokračovat. Já to nechci mít na sobě. Říkám ne na nohy. Káko, no. To není na nohy, to je na zem. Ne. Máš si na to dát tu deku. Ne, jedem dál. Jenom si na to dej tu. Tak mi tam neplivej, jasný. Ježi, tak dej na to jenom tu, ne? Jáči. Já mám aj zalepený vlasy krz tebe. Že musím mít aj vlasy. Neřekla si, kam nemám plivat. Úplně neřekla jsi, kam mám plivat. Já to neřekla. Ukáž, koukni na mě. Ale jo, dobrý. Takže jdeme rozesmívat Teresku. Koči. Ano, božo. Na co vlastně mám ty brýle, když tam stejně stříkneš? Teď ti to vrátím, dámy a pánové. Teď se jenom napije, že bude to na mě, ne? Já to mám foku. No, mě se svalej. Ty na mě taky. Já jsem říkala, že to nebude dobrý nápad. Takže pokračujeme. Můžeš? Jo. Kači. Poliky. Teď mi to tak nevadí, teď mi to nezateklo za brýle. To je humor. Počkej, to musím dát dál. Já to mám i ve vlasech. Jo, taky.
pláštěm a potom kraje a teď je nás. Já si nedám ani tu sklenku. Dámy a pánové, ještě, že máme ty plavky. A bude. Jak se mi snaží tady do pusy. Lepší jak bazén, ale. Počkejte, takhle. Jako je to možný. Budeme pít z flašky. Tak jo. Ale já dopiju tu sklenku, ne? Ježiš. Pojďte to petuny! Já se bojím. To je fakt luxusní bazén. Hej, však... Aha. Já jsem chtěla říct, že můžeme jít k nám do bazénu. No to je jenom jelitku, ne? Tak fakt. Já už se ani nebudu, já už to dlavu. Ona se nechtěla namočit. Vůbec není namočená. To bude bolet palec. Fuxi. Neřeknu, kdyby se mi někam mohli vymlel do klína, ale vyprsnou tam mě do klína, vodu fakt neťuzí. Ne! Ceciky olivy a kousečky. Dík potřeboval si zahrát. A do klína už jste jenom sem, jo? Tak jo. Právě to slyšela ty kapky mezi vlasama. Dobré. To mám mezi oči. Oh my god. Jo, poslední dávka vyjde na mě. Dobrý. Neklasnej. Ale neklasnej to. To nemá být. Tak. Hrdíka. Takže doufám, že se vám tohle mokré video líbilo. Jsem pak mokrý. Lajkujte, odebírejte. Sledujte Pozděte nás. komentáře a Tak čau. tohle je lepší než bazén, takže zkoušejte. Loučíme se s váma, nazdar.